kanalizace není černá díra ani odpadkový koš, kam lze cokoliv vylít nebo vyhodit. Co do kanalizace skutečně patří, určuje kanalizační řád. Nepatří tam chemikálie, ani jiné nebezpečné látky, tuky a oleje, hygienické potřeby, léky, ale také zbytky potravin ani zdrtičů odpadu, které mohou kanalizaci ucpat a umožňují potkanům přežít v kanalizaci. Tento program vám přináší Pražské vodovody a kanalizace. Sponzor pořadu. Ahoj, jsme tu s dalším, tentokrát červencovým 15. Přinášíme vám reportáže z mistrovství České republiky mladších žáků, a to jak z dívčího, tak chlapeckého. Dál pro vás máme příběh Denisy Alertové, analýzu s Liborem Basíkem a další pravidelné rubriky. Pojďme na to teď! Stalo se už dobrým zvykem, že červenec je měsícem, ve kterém se hrají první antuková mistrovství České republiky. Letos si to o republikové tituly rozdali jako první mladší žáci. My jsme pro vás natáčeli jak na turnaji chlapců, tak i na tom dívčím. A právě o něm bude naše první reportáž. A když se řekne mistrovství republiky mladších žáků, může se rovnou říct vždycky, anebo prostě jenom Most. Spojení vrcholného českého turnaje a severočeského města je prověřené už pěknou řádkou let a ve své době ho vyhrál třeba známý český tenista Adam Pavlásek. Letos se sem tedy sjela už po několikáté za sebou děvčata. Prvními dvěma nasazenými hráčkami byly Tereza Valentová a letošní halová mistryně republiky Marie Slaměníková. Nebude asi troufalé rovnou na úvod říct, že obě hráčky dostály papírových předpokladů a postavily se proti sobě ve finále. Cestu do boje o titul měla ale každá nepatrně jinou. Zatímco Tereza Valentová ztratila v celém pavouku 10 gemů a ve třetím kole dokonce ani jeden, Marie Slaměníková byla podobně suverénní do semifinále, ve kterém si pobyla na kurtu 3 sety s Amy Suchou. První set jsem vyhrála 6-1, to mi docela šlo, druhý set jsem tam nevyužila nějaký šance na 4-2 a prohrála jsem 4-6 a ve třetím jsem zase hrála jak ten první set a vyhrála 6-1. Nic tedy nebránilo tomu, aby si to Tereza s Marií rozdali o první letošní antukový republikový titul napříč všemi kategoriemi. Zápas byl od začátku poměrně vyrovnaný a rozhodovali ho spíš detaily, než že by jedna hráčka vymazala tu druhou z kurtu. Marie se snažila o pestrou hru a byla to spíš ona, kdo se tu a tam odhodlal opustit komfort základní čáry a něco vymyslet. Díky tomu vyhrála první gem a vstoupila dobře i do druhého. Ten se stejně jako první hrál přes schodu. Tentokrát byla ale úspěšnější Tereza a srovnala na 1-1. Následně Marie brejkla a tím dostala na svou stranu drobnou psychickou výhodu, která rozhodovala právě vypjaté výměny. Byť to tak podle výsledku nemusí vypadat, celý první set se hrál vyrovnaný tenis. Ale jak jsme zmínili na začátku povídání o finále, byly to právě drobnosti, které rozhodovaly o osudu výměn, gemů a nakonec i prvního setu, který Tereza vyhrála 6-2. Do druhého setu vstoupila čistým gemem a to jakoby předznamenalo celý jeho další průběh. Marie se ke své hře dokázala vrátit jen ve třetím gemu, který byl asi nejlepším ve druhé sadě. Nabídli jen jednu nevynucenou chybu. Jinak si děvčata všechny body uhrála dobrou hrou, ze které plynuly vynucené chyby a nebo, a to byl častější případ, pěkné vítězné údery. Od čtvrté hry už ale třímala otěže zápasu v rukou jen Tereza. Předváděla uvolněný tenis plný pěkných winnerů a po zásluze si po výsledku 6-2-6-1 došla pro titul mistryně České republiky mladších žákyň pro rok 2019.
Jelikož jsem vyhrála, tak mám dobrý pocity, bylo to těžký, ale zvládla jsem to nějak. Myslím si, že mi to dojde až zítra, že jsem na druhém místě, trochu mě to mrzí, ale nebyla jsem favorit, takže docela v pohodě. Terka dělala míň chyb, byla na tom míň hlavou, začátek jsem trochu nevyužila, měla jsem tam nějaký výhody. To jsem nevyužila, prohrála jsem první set, v tom druhém jsem docela začala dobře. Terka mi utekla, měla jsem tam zase na nějaký gemy a to jsem nevyužila, takže proto si myslím, že jsem prohrála. První set byl 6-2, to bylo trošku ze začátku, jsem byla nervózní, potom to ze mě jako po nějakých třech gemy spadlo. No a potom ten druhý set byl 6-1 a to už ze začátku trošku soupeřka povolila a potom se zase chytla a nějak jsem to dotáhla do konce. Na začátku roku 2018 se probojovala do osmifinále slavného Australian Open a mířila do první padesátky světového žebříčku. O pár týdnů později ovšem přišlo vážné zranění a slibně rozjetá kariéra se v mžiku rozplynula jako pára nad hrncem. Řeč je o 26-leté české tenistce Denise Alertové. Ta se po více než půlročním nuceném odpočinku pomalu vrací do turnajového kolotoče. S Denisou jsme natáčeli po turnaji ve Starých Splavech. Pár dní před odletem na Wimbledon mě chytli záda a já jsem nevěděla v podstatě úplně přesně, co s tím mám, a takže jsem letěla na Wimbledon, že to bylo těsně před odletem. A v podstatě, když jsem se vrátila zpátky, tak jsem dělala všechny vyšetření a v podstatě se zjistila, že mám vyřezlou plotinku a že mám asi 12 mm. A takže pak bohužel muselo být rozhodnutí, že v podstatě už to bylo i na operaci, ale na operaci jsem nechtěla, protože pro mě si myslím, že brzo ještě na operaci nebo ještě se nevymará. A ta varianta tam byla, že můžu cvičit ještě, že to můžu vrátit zpátky cvičením. Takže jsem vlastně vzala tuhle variantu a snažila jsem se cvičit. A v podstatě jsem věděla, že půl roku nebudu hrát, takže jsem musela dát takhle stopku, což bylo hodně nepříjemný potom po takovém výsledku po Austrálii, že jsem myslela, že ten rok bude samozřejmě lepší, ale bohužel to přišlo hned takhle a nedalo se nic dělat a půl roku jsem vypadla a musela jsem zamrazit žebříček. No. Tím postivým cvičením jsem vlastně mohla nastoupit už jakoby ke konci, nebo na začátku listopadu už trénovat, což jsem taky nečekala, že to bude mi mít horší průběh. A já začínala opravdu strašně lehce. Já začala třeba po 20 minutách, jako po půl hodině, jenom protože jsem skoro 3 měsíce nedržela raketu v ruce, takže to je taky znát. To tělo bylo prostě oslabené, prostě bylo strašně znát, že jsem vypadla úplně ze všeho a v podstatě jsem měla i v hlavě ty záda, takže jsem musela být opatrná. Tak opravdu strašně pozvolna jsme začínali a do toho jsem cvičila pořád a postupně jsme tak jako lehce přidávali a prostě jsme to směrovali, abych vydržela aspoň jakoby ten zápas odehrát na tom kurtě. No. Člověk se někam dostane a cítí se dobře a najednou prostě stop a musí zase od nuly, prostě jak od kondice, tak od trénování a prostě je to těžký, musím z toho vydřít zase v podstatě odnova, no, zápas od zápasu a ty holky nedarujou nic a samozřejmě jsou nový a nabitější a který se tam chtějí dostat taky a není to sranda, no. Pro mě je to prostě hlavní cíl být zdravá, protože opravdu s tím zdravím to mám pořád nahoru dolů a je to těžký na tu psychiku, no, se s tím prát. A spíš bych aspoň chtěla třeba se přiblížit trošku, když to bude k těm Grand Slamům, se tam dostat vůbec třeba do kvalifikace, aspoň nějak žebříčkově takhle nějak se posunout, aspoň třeba ještě, když se to podaří tenhle rok, nějak něco uhrát a někde třeba trefit. Mám ještě ten zmažený žebříček, mám ty protektivy, takže třeba
třeba se uvidí, že se mi to někde povede a uvidíme. Zatímco dívky se utkaly o českou šampionku v Mostě, chlapci bojovali o republikový titul v kategorii mladšího žactva pro změnu v Liberci. My jsme se před několika lety s vedením klubu rozhodli, že budeme opravdu se snažit podporovat mládež českého tenisu a snažili jsme se o to, aby mistrovství České republiky, jelikož nám tady ty děti vyrůstají taky už docela slušný, tak aby se účastnili tady na domácích kurtech. To znamená, že je to po páté, co zde máme mistrovství České republiky. 2 roky jsme měli dívky a teď spíš dominují chlapci, takže se to snažíme dělat pro chlapce. Je tady opravdu úplná špička. V letošním roce chybí pouze Josef Sedlář z Prostějova, jinak jsou tady opravdu úplně všichni, takže kvalita je maximální, co můžeme v tuto chvíli na české půdě vidět. Od letošní halové sezóny má kategorie mladších žáků 2 suverény, kteří vyčnívají nad ostatními. Jsou jimi Maxim Mrva a Jan Kumstát. Oba hráči působí v tenisovém klubu Agrofert Prostějov, pro který vybojovali na přelomu roku Evropský pohár družstev do 12 let a oba se také podle očekávání dostali na libereckém šampionátu mezi 4 nejlepších. Zatímco Kumstát na své cestě do semifinále nadělil každému ze svých soupeřů alespoň v jednom setu kanára, Mrva tak přesvědčivý nebyl a zvláště v koncovkách setu měl nemalé problémy. Se svým výkonem nejsem úplně nejvíc spokojený, mohl bych hrát ještě o hodně líp. Když hodně vedu, tak potom začnu dělat zbytečné blbosti a potom se to zbytečně protahuje a pak jsem potom v nervech, že můžu ještě prohrát ten zápas. O postup do finále se turnajová jednička Maxim Mrva utkal s 3. nasazeným Štěpánem Skleničkou a zvláště ve 2. sadě mu tenista pražské Sparty hodně zatápěl. Nakonec ale prostějovský hráč úlohu favorita zvládl a zvítězil po setech 6-2, 7-5. Jeho klubový parťák a 2. nasazený Jan Kumstát se v duelu s turnajovou 4 Josefem Horáčkem pro změnu nadřel v úvodní sadě, kterou rozhodl ve svůj prospěch až v samotném závěru. Ta 2. už byla zcela v jeho režii a po konečném výsledku 7-5, 6-1 mohl slavit zasloužený postup do finále. Pokud se v letošní sezóně zúčastnila některého významnějšího turnaje mladších žáků právě zmiňovaná dvojice Mrva Kumstát, pokaždé to skončilo jejich finálovou bitvou. Liberecké mistrovství nebylo v tomto ohledu výjimkou. O něco lepší vzájemnou bilancí se může pochlubit Kumstát, ale vzhledem k vyrovnanosti obou hráčů nemělo toto finále předem daného favorita, což se také beze zbytku potvrdilo. První set lépe vyzněl pro Mrvu, který hýřil aktivitou, poněkud ospalého Kumstáta nepouštěl příliš do hry a nakonec zvítězil 6-3. V sadě 2. přidal na razanci a kreativitě také Kumstát a i díky většímu množství nevynucených chyb ze strany soupeře ovládl tento set v poměru 6-2. Rozhodující 3. dějství nabídlo dramatickou bitvu až do samotného závěru. Mrva postupně odskočil svému protivníkovi až na 5-1, a vše nasvědčovalo tomu, že si v klidu dokráčí k mistrovskému titulu. Kumstát ale nesložil zbraně a ziskem 6 her v řadě předvedl fantastický obrat. Po setech 3-6, 6-2 a 7-6 se tak novým mistrem České republiky v kategorii mladších žáků stal Jan Kumstát. Super, akorát první set jsem nehrál to, co jsem hrál ve 2. a ve 3. setu. A ve 2. a ve 3. setu jsem hrál to, co jsem měl. A za stavu 1-5 jsem nedal hlavu dolů, ale pořád jsem se soustředil
A pak, jak to bylo 4-5, tak jsem už to věřil, že to otočím. Byl to asi nejtěžší zápas zatím, co jsme spolu hráli pro mě. Jsem hodně zklamaný, protože jsem měl 5-1 ve třetím, jsem nedal, 5-7. On vrátil všechno, já jsem se pak vyházel. Kam jsem zahrál míč, tak to doběhl a já jsem vždycky zkazil. Pro mě to je dobře, že jsem teďka prohrál, protože to je lepší, než kdybych prohrál ve 14 na nějakým ještě větším turnaji. A že si to příště zapamatuju a že už příště nebudu prostě tak střílet a musím to normálně dohrát. Ahoj, Jan Kumstát, Maxim Rva, finálové utkání mistrovství České republiky mladšího žactva v Liberci. To je zápas, který si dnes rozebereme v magazínu 15 v rámci našeho analytického okénka. Letos již po šesté se spolu střetli tito dva tenisté. Letos v zimě na mistrovství České republiky ve finále byl úspěšnější Kumstát. Jak to dopadlo letos v Liberci, to si ukážeme v nadcházejících číslech. První sada byla vyrovnaná, první sada, kterou nakonec získal po zásluze Maxim Mrva. 15 vítězných úderů, 5 vynucených chyb soupeře a velice solidní produktivita 29%. Ta zdobila Maxima Mrvu, který získal první sadu poměrem 6-3, ačkoliv udělal 21 nevynucených chyb, tak přeci jen byl aktivnější a po zásluze vedli 1-0 na sety. Druhá sada byla trošku lepší z pohledu Jana Kumstáta. Hráč Prostějova letos prohrál jediný zápas, bylo to právě s Maximem Mrvou, jediný zápas v této věkové kategorii. Výrazně se zlepšil, produktivita vzrostla na 27%, začal hrát aktivněji, pomáhal si prvním servisem, kde získal 46% míčů na rozdíl od svého soupeře a srovnal stav tohoto finálového klání na 1-1 na sety. Výsledek druhé sady 6-2. O letošním mistru České republiky mladšího žactva tak musel rozhodnout třetí set. Třetí sada, která byla plná zvratu do stavu 5-2, diktoval zápas Maxim Mrva. Zahrál 16 vítězných úderů na rozdíl od velké chybovosti jeho soupeře, ale od stavu 5-2 dokázal Jan Kumstát získat nadcházejících 5 her, otočil rozhodující set a stal se mistrem České republiky pro rok 2019 na mistrovství České republiky v rámci léta. Získal tak letos double. Vyhrál jak v zimě, tak také v létě. Kumstát opanoval letošní ročník mladšího žactva, znovu připomínám, prohrál jeden jediný zápas a bylo to v rámci finálového utkání letních olympijských her mládeže právě s Maximem Mrvou. Na hexagonu vidíme dost podobné ukazatele u obou hráčů. Jsou to hráči, kteří se velice dobře znají, oba hrají za Prostějov. Vidíme patrné rozdíly, ty detailní malé rozdíly jsou vidět v technice ve prospěch Maxima Mrvy, což způsobila ta jeho aktivita. Naopak na returnu byl lepší Jan Kumstát. Rozdíl vidíme také v zónové pestrosti. Přeci jen Jan Kumstát dokázal více využívat jednotlivých zón dvorce. Naopak na straně servisu se ukazuje, že oba hráči jsou mladí, že jim je 12 let a tam ten servis zatím není žádnou velkou výhodou. Další graf, který velice dobře znáte z našich analytických okének, je výkonnostní křivka. Na výkonnostní křivce je jednoznačně vidět přeci jen převaha nevynucených chyb nad aktivně získanými míči. Do stavu 5-2 ve třetím setu to bylo poměrně vyrovnaně klesající křivka od toho stavu 5-2, ale začal skutečně Maxim dělat velké množství nevynucených chyb a ta křivka strmě klesá dolů. A na závěr tradiční pochvala. V tomto ohledu musíme jednoznačně pochválit oba aktéry finálového klání za aktivitu. 48 vítězných úderů na straně Maxima Mrvy, to je nevídané číslo v této věkové kategorii. Ani počet 26 na straně Kumstáta není málo. Oba hráči také donutili soupeře k mnoha chybám. Na straně Jana Kumstáta to je číslo 25 vynucených chyb Maxima Mrvy. Na druhé straně to číslo není tak vysoké. Kumstát udělal jen 9 chyb po té aktivitě Maxima Mrvy, ale skutečně 48 vydrů v kategorii mladšího žactva, to je číslo neskutečné a oba hráči si zaslouží velkou pochvalu. S aktivitou ruku v ruce jdou samozřejmě také nevynucené chyby. Maxim Mrva udělal těch chyb 73, to je číslo hodně vysoké. Ani Jan Kumstát se nevyvaroval velkého množství nevynucených chyb. Nakonec jich udělal celkem 61, i tak to stačilo k tomu, aby letos po čtvrté porazil Maxima Mrvu a stal se tedy vítězem mistrovství České republiky mladšího žactva. No a co na závěr, pochopitelně velká gratulace oběma finalistům. Honzo, gratulace za to, že jsi se stal podruhé letos mistrem České republiky. Maxime, třeba za rok to vyjde, nepřestávejte kluci na sobě pracovat, no a já se budu těšit opět u dalšího magazínu 15, u dalšího analytického okénka. Na viděnou.
červencovém výsledkovém servisu máme tolik turnajů, že by vás jejich odříkávání mohlo začít nudit. Proto tentokrát necháváme výsledkový servis bez komentáře. Pokud byste nechytili výsledek nějakého turnaje, kompletní výsledkový servis najdete už teď na našem Facebooku. Dnešní českou stopu odstartuje Sára Bejlek, která vyhrála během července dva turnaje Tennis Europe. Ten první byl v rakouském Oberpullendorfu a byl to turnaj do 14 let druhé kategorie. Také v Rakousku, tentokrát v Krems an der Donau, vyhrála Sára dvouhru i čtyřhru na turnaji děvčat do 16 let. Ve čtyřhře jí byla parťačkou Slovenka Emma Tótová. Jakub Jupa vyhrál turnaj Tennis Europe do 16 let v Trnavě na Slovensku. Amélie Šmejkalová si připsala vítězství na turnaji Tennis Europe druhé kategorie do 14 let v německém Weiblingenu. Vojtěch Petr, Lukáš Velík a Jakub Menšík vyhráli týmový Summer Cup 2019 do 14 let, který se konal ve španělské Murcii. Pojďme na juniorský okruh ITF. Tam se dařilo Markétě Panáčkové, která zvítězila na turnaji třetí kategorie v ukrajinském Irpin. No a to nejbližtivější nakonec. Jonáš Forejtek s Jiřím Lehečkou vyhráli juniorku slavného Wimbledonu. Všem vítězům gratulujeme. Červencový 15 končí, my ale samozřejmě jedeme dál. Těšte se s námi na ten srpnový. Do té doby nashledanou. Nejhezčí dovolená? Hotel Resort Relax. Pamatuješ? Venkovní regata grill bar, přístaviště, čluny, půjčovna kol. Pojedeme tam znovu. A letos vyzkoušíme i nový bazén, whirlpool a sauny. Ano, jen tam si zregenerujeme tělo i mysl. Vzpomeň si, jak tam bylo krásně. Hotel Resort Relax Dolní Vltavice. Tam, kde je Lipno nejširší. Více na www.hotelresortrelax.cz.